teraz prezerali poštu, cenzurovali, odbytovali kľúč, prehliadky vyrobili, možno odpočúvacie zariadenia. Celý život som ich mal tak ako petách. Tomu sa človek nevyhnul. Ja som nastoupil 1. února 1993 na Úřad dokumentace a vyšetřování činnosti STB. Asi po 3 měsících jsem o STB věděl úplně všechno a od té doby se to jenom zhoršuje. Takže... Archivní zákon, o kterým se okrem jiného tyto instituce vlastně riadí, tak hovorí, že vlastně bežný bádatel, co se týká jako verejnosti, nemá prístup k nespracovanému archivnému materiálu. Čo je ako super, super vec, keď zistíte, že viac ako polovica vecí je nespracovaná. Čiže vlastne... Že aký vplyv má Alois Lorenz alebo aké kontakty z bývalého Sovietského zväzu, ako to pomohlo obchodom Penty. Myslím si, že to by bolo asi dosť také laické, naozaj neodborné. Ale to... nepredstavte si, že to je ten kľúčový stratég. Áno? To je človek, ktorý tam priniesol veľmi dôležité informácie hneď na začiatku a ktorý si tak povedz môže teraz užívať zaslúženého dôchodku. Čili a... ten elektrický prúd bol tým spôsobom, že mu dali na nohy topánky, do ktorých zaviedli elektrický prúd a teraz ho vypočúvali. Robili to naprosto nelegálne aj pred vtedajšou justíciou, ale bol to veľmi brutálny spôsob. Vítajte dnes pri tejto téme. Kto páli, kto chráni archívy STB. Ja som veľmi rád, že naozaj do Žiliny merali cestu ľudia, ktorí o tom veľa vedia, veľa o tom skúmali a zaujímavé alebo také vlastne výstižné je aj, že sú vlastne predstaviteľmi takých rôznych generácií, tých bádateľov. Takže ja začnem pánom Lehkým. Takže vítajte, Miroslav Lehký. Skrátke predstavím, vlastne človek, ktorý podpísal chartu 77, bývalý disident, neskôr vlastne už od roku 89 aktívny v týchto veciach, zamestnaný aj v úrade pre vyšetrovanie zločinov komunizmu, neskôr spolu zakladal UPN, neskôr s Janom Langošom zakladal aj ÚSTR v Prahe, čiže človek povolaný. Ľubomír Morbacher, vítajte z Bratislavy, z Pezinka. Historik ex-UPN, už nepracuje v UPN, pracoval dlho a venoval sa hlavne ochrane štátnych hraníc a budeme hovoriť aj o tých veciach, ktoré sa diali na hranici s Rakúskom. Radek Schovánek z Prahy tiež, vítajte. Pašoval knihy z Maďarska, potom mal kvôli tomu problémy práve z STB a od 25 rokov sa venuje výskumu tých archívov a tých dokumentov. Veľa vie. Takmer bývalý zamestnanec ÚSTR-u. Nie, nebudem to rozoberať, uvidíme. Martin Slávik, tiež z ÚSTR-u, síce Slovák, ale z Prahy. Takže vítajte, najmladší. Najmladší to človek tu, šéf sekcie rozvoja evidencie v ÚSTR-i, ktorá ale má zaniknúť čoskoro, čiže tiež takmer bývalý zamestnanec. Uvidíme, čo z toho bude. Dobre, fotku už dúfam máme pre sponzorov, takže ďakujeme Českému centru, intendia Ministerstvu kultúry a týmto činom by som prešiel k samotnej debate. Chodí do Čiech, nie je to generál, žije si vlastne fajn na palisádach v Bratislave. Napísal knihu Ministerstvo strachu. A on na tom ministerstve ešte sa pohyboval nejako tak ako v januári, februári, to viacero svedkov teda potvrdilo, viacero ľudí si to pamätá, že vlastne boli šokovaní z toho, že tam Lorenz chodí po chodbách a čo on podľa vás akože tam robil fyzicky v tom na začiatku 90. roku? Mal nejaký významný vplyv? A dokedy? Tak neumím přímo odpovědět na tuhle otázku, ale protože jsem se kolem těch občanských komisí a kolem těch prověrek, jak si motal být na okresním městě, ale hodně často jsem do ty Prahy jezdil, tak si pamatuju vlastně, jaká byla atmosféra v té době. A tam vlastně ve chvíli, kdy
se to zlomilo. Ten zlom podle mě byl ve chvíli, kdy byla ta obrovská demonstrace na Letné, to ti estebáci pochopili, že je definitivně konec a začali ničit ty materiály, tak oni se nejdřív jaksi velice obávali, že ta nová jaksi vítězná moc půjde stejnou cestou, jakou šli oni kdysi. A byli velmi plaší, ale ta nová moc byla zase hrozně ustrašená, protože my jsme nikdo neznali ty struktury státní bezpečnosti, nevěděli jsme, jaké mají možnosti, nebyla vůbec známa agenturní síť. A navíc samozřejmě v disentu působilo několik bývalých příslušníků státní bezpečnosti, ale ty měli velmi dobrý důvod, aby o tom nemluvili. Takže tím, jak stoupala znalost lidí, kteří tedy se dostali k moci, nebo jak si měli kontrolu na to ministerstvo vnitra, tak tím zase opadal strach té státní bezpečnosti. Takže já si dost dobře pamatuju, že vlastně nikdy nebyla taková ta chvíle, kdyby na nějaký poradě někdo řekl, teď jsme dost silní, teď jim můžeme uříznout hlavu. To prostě bylo tak, že oni se postupně probírali z toho strachu a vyjednávali. První se podařilo zachránit vojenskou kontrarozvědku, to byla jedna z největších chyb, vyvízt vojenskou kontrarozvědku z ministerstva vnitra, tím se vyhla lustracím. Druhá obrovská chyba byla nezahrnout do lustračního zákona zpravodajskou službu generálního štábu. Ta se potom vymstila v případu přípravy vraždy novinářky Slonkové, kdy teda ta služba byla v podstatě rozmetána. Dnes se teď se děje totéž, protože jak si po těch strašlivých skandálech, které tam měly, tak znova jak si, ta služba je špatná. A takže ta situace byla taková vlastně kontinuální. Ty estebáci se přestávali bát a my jsme o nich čím dál víc věděli, ale nějak prostě to vyšumělo do toho, že nakonec se uzavřel takový ten, že vlastně pokud jaksi, když to řeknu blbě, jsme je nenachytali, že trhají mouchám křidílka, tak se jim nic nestalo. Existoval vtedy někdo, kdo jako kdyby prebehl na tu vašu stranu? Já jsem nebyl přímo v tom centru, ale těch lidí bylo samozřejmě mnoho. Byli to jak lidi ve zpravodajských službách, kteří teda nastoupili do BISu a pochopili, že je konec. Dokonce ten jeden člověk tam udělal velmi vysokou kariéru, už tam dnes nepracuje, ale byl to jeden z lidí, kteří, tak proč to neříct, byl to Vladimír Paleček, což byl člověk, který na jaře 88 vynesl šifrovací stroj z belgické ambasády, KGB tam nainstalovala takovou malou součástku a mohla monitorovat ten šifrovaný provoz. Bylo to, on jak si vykradl, udělali tajné výjmy, ofotili šifry na několika obchodních zastupitelstvích a ambasádách a to bylo přímo v souvislosti s KGB, tam dokonce s ním šli ti důstojníci KGB a ten pochopil hned na začátku prosince, že je konec a všechno to napráskal. Díky tomu tedy udělal kariéru v BIS, bohužel pak se tedy zamotal do nějakého dost vážného problému a vyšlo najevo, že tedy týral těhotnou ženu, takže chtěla spáchat sebevraždu při výslechu a dopustil se několika dost ošklivých věcí, takže potom v tom BISu skončil, ale stejně s nima nějak spolupracuje. Další člověk to byl, jak se jmenoval ten člověk, co ho měl Ruml u sebe, Bělíček. Pan Bělíček to byl příslušník státní bezpečnosti, který měl pravděpodobně kontakty s jednou ze západních zpravodajských služeb a proto tedy vlastně na to ministerstvo vnitra byl tak dlouho a vím ještě o dvou důstojnících státní bezpečnosti, kteří dlouho zůstali v BIS právě proto, že před listopadem 89 spolupracovali s americkou tajnou službou. Dobre, to je, čo sa týka ako keby tej vysokej hry. A teraz, čo sa týka tej verejnej, takej tej ako prepleps, že pre nás. Koľko vy poznáte prípadov agentov? Mimochodom tam vzadu teraz premietame ich počty. To sú ako tisíce ľudí, hej, tisíce. To. A teraz sa pýtam, koľko je ľudí, prípadov, ktorí zverejnili svoj príbeh, lebo my poznáme všetko, a teraz môžeme sa baviť o, nemusíte, to teraz každý, kto pozná, že, lebo to, čo my poznáme, je tak, že niekoho niekto nájde v zoznamoch, či ako spolupracovníka, alebo ako agenta a ten sa bráni, že to je neoprávnené, že nikdy tam ako nepodpísal, že to je fal, proste taký ten Babiš, ako keby Babišová cesta, alebo a tak ďalej, to sú ako stovky ľudí, ale vlastne nepoznáme príbehy ľudí, ktorí by povedali, no áno, a teraz sa začne kajať a povie ako keby tú vec, že ako to bolo. Koľko je takých prípadov? Myslím, že asi 5 prípadov ľudí, ktorí, tých, ktorí zveřejnili tú svoju minulosť, je spousta, ale väčšinou lžou. Obzvlášť tedy ohavné je to v církvi, v katolické církvi, teda tam som sa tomu věnoval.
Těch lidí, myslím, že jich je 3 až 5, možná 5 dokonce, kteří opravdu po nějaké době při konfrontaci tedy s těmi materiály zcela zjevně, jak si mluví pravdu, nepodařilo se je teda žádným způsobem... A to jsou aké kategorie lidí? To jsou agenti, dokonce jeden člověk, který dlouhodobě spolupracoval, on byl agent americké tajné služby a byl zaverbován státní bezpečností, takže pracoval jako krtek ve svobodné Evropě. V 60. letech mu barák nechal vyplatit 120 tisíc německých marek, on si za to koupil vilu u Mnichova a rozvědka byla přesvědčená, že to je její nejlepší agent ve svobodné Evropě a on celou dobu od začátku prostě byl řízený americkou zpravodajskou službou. Barák se to nikdy nedověděl, ani STB dokonce ještě než zemřel, tak mluvil o tom, že tam měli špičkového agenta. Jan Jiří Brych, krycí jméno Brada. Päť ľudí? Ja vím o 5 lidech. Na Slovensku? Ja by som práve povedal, ja na Slovensku viem len o jednom prípade a to sa týka práve katolického kňaza Jana Sucháňa, ktorý keď sa ocitol teda po zverejnení registračných protokolov pred verejnosťou... To je ten z dedinky, z Novej dedinky? To je kňaz, ktorý pôsobil dlho aj v rádiu, a je to kňaz, ktorý začínal alebo pôsobil v období normalizácie v Pezinku a okolo neho sa zhromažďovali mladí ľudia, ktorých priťahoval a vtedy nejakým spôsobom získala štátna bezpečnosť pre spoluprácu. A to je jediný prípad, na ktorý si ja spomínam zo Slovenska, že hneď po zverejnení registračných protokolov a potom, ako sa ukázalo teda, že je registrovaný ako agent, že existuje zväzok k jeho spolupráci, tak dal na web takú svoju výpoveď, kde povedal, že ako to bolo. Práve tým sa to možno líši od tých iných prípadov, kde tí ľudia sa pokúšali možno tú situáciu trošku ako zamlžiť. Tak Jan Suchaň povedal, že bolo to takto, prišli za mnou príslušníci štátnej bezpečnosti, najprv sa so mnou chceli len rozprávať, potom som videl, že chcú získať nejaké ďalšie informácie a končilo to, pokiaľ si dobre pamätám, tým, že odpuste mi a prepáčte mi, že nevládal som, viacej som nevedel odolávať tomuto tlaku a všetkým sa ospravedlňujem. Poznáš niekoho? Ja z mojej vlastnej skúsenosti viem o dvoch, sú to zase opäť ako jeden bol jezuita, ale on to podpísal, tú spoluprácu, keď ho prepustili na amnestiu v 60. roku z basy a oni vtedy desiatkam a stovkám väzňom nič netučiacich. To bolo tá STB, skutočne to bola diabolská organizácia, tak jak KGB. Týmto ľuďom, a oni im dali podpísať, ale on mi potom povedal, áno, bol to zlý krok, bol to jezuita. Druhý môj spolužiak, rovesník, keď vyšli tie zoznamy, povedal, no, vieš čo, ľudovo povedané, ja som sa poondial, mal som strach. Obidva, ja keď som si preveroval tie spisy nejak veľa, tým eštebákom nepomohli, ale sú to dva prípady a ja si myslím, že tú lútosť cítili asi ďalší, ale to, čo vyšlo na vonok, na rovine mass médií, budí dojem u ľudí, že teda tá EŠTB si robila, čo chcela, teda robila si, a že tí ľudia ozaj sú nevinní a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, no, to je tomu, veľký omyl. K tomu si tu pustíme chvíľku. Len malé doplnenie. Naozaj ako táto kategória ľudí je veľmi významná a treba si naozaj uvedomiť, že mnohí z nich podpísali spoluprácu tesne pred tým, ako boli prepustení z väzenia, s tým, že netušili, že či budú spadať do amnestie. A oni práve využili tento moment. A predmetom tej spolupráce malo byť samozrejme to, že po prepustení z výkonu trestu sa budú zameriavať práve na tých svojich bývalých spoluväzňov a
budú informovať o tom, že či ďalej páchajú nejakú protištátnu trestnú činnosť. Ale v skutočnosti drvivá väčšina z týchto ľudí po podpise a po prepustení si uvedomila, že čo sa stalo a vlastne nikdy tú spoluprácu ako nerealizovala. Dobre, Martin tu sedí dlho, nič nepovedal, takže ja by som teraz prešiel k takej časti, vrátime sa k tomuto, lebo to je vážna otázka, tu padli tie čísla akože 5, 2, 2 na pozadí týchto tisícov, 10 tisícov ľudí, ale zostaneme ešte pri tej téme, tých páchateľov a my sme sa dohodli, že teda prejdeme nejaké príbehy spolu a Martin si pripravil v krátkosti príbeh tohto jedného z najznámejších slovenských podnikateľov. Poďme na to. Tak ja som si to ani tak veľmi nepripravil, lebo ja už som o ňom hovoril opakovane niekde na nejakých iných fórach a zodpovedne v podstate, keď sa nad ním tak zamýšľam, tak z môjho pohľadu to nie je človek ničím zaujímavý z hľadiska toho, teda okrem toho, že to bol teda eštebák, človek z rozviedky, on je zaujímavý v konfrontácii s príbehmi obetí. Bohužiaľ, ja tu nemám v tej prezentácii proste nejakú obeť, mám tu jeho a vo finále ako mnohí proste z tých eštebákov, tak ja si myslím, že to je príbeh úspechu vlastne založený na oportunizme. A viac menej takom ako celoživotnom oportunizme. A neviem, či ma chceš ho nejako hlbšie rozoberať, alebo proste... Tak v skratke, on nastúpil relatívne mladý priamo na rozviedku štátnej bezpečnosti, ktorá mala trochu ako v rámci tej štruktúry eštebe také výnimočné postavenie, hlavne tým, že to bola taká trochu ako, môže buď Radek potvrdiť, alebo vyvrátiť, alebo polemizovať. Z môjho pohľadu to bola elitná zložka, čo sa týka proste výhod, ktoré poskytovalo pracovať pre ňu. Hlavne teda z toho dôvodu, že jednak ste boli v zahraničí, teda proste v úplne inom svete. Jednak, pokiaľ sa nemýlim, tak odmeňovanie za tú službu vlasti v zahraničí bolo asi tak, že myslím, že to bol plat, ktorý bežal v bonoch a zároveň proste roky strávené v zahraničí sa započítavali, alebo neviem, ako to presne funguje, sa započítavali dvojnásobne. Keby bol nelegál, teda znamená, že by bol keby posiel ako v nelegálnej rozviedke, tak myslím trojnásobne. Můžu tě opravit, není to, kdyby byl nelegál, bylo to tak, že tím, že tam byli jako diplomati a zároveň špioni, tak se jim to počítalo dvakrát a pokud nebyli pod diplomatickým krytím, to znamená, no, tak... pokud tam vyjeli jako zástupci Tyru, Čedoku, čehokoliv, kde neměli diplomatický pas, tak se jim to započítávalo třikrát. No. Takže tady máme spoustu lidí, kteří mají odpracováno v diplomatických službách 60 a více let. Tá košická bunka eštebácka, to bolo niečo, nejaká šľachta v tej eštebe, alebo myslím, odkiaľ oni mali túto ako myslím, takú? Myslím, že to nebolo ako šľachta, ale že sa v 68. osvedčila ako teda tá košická eštebe, ako vlastne jedna z tých takých najkonzervatívnejších a verných Moskve hlavne. A preto vlastne spústu z nich prechádzalo potom do centrály, do Prahy po tých zmenách, ale myslím, že Radek to doplní ešte. Ne, já bych jenom chtěl, tady je důležité rozlišit několik rovin. Státní bezpečnost byla organizace, která měla spoustu různých oddělení a složek a jedna věc byl boj proti vnitřnímu nepříteli na našem území nebo například proti západním diplomatům a úplně jiná věc byla činnost rozvědky v zahraničí. Oni měli obrovské kádrové problémy. Oni po roce 68, když našli jen trochu schopného člověka, tak zjistili, že mu emigroval bratranec nebo sestřenice. Co se stalo v tom 68. z EŠTB ozaj? To můžu říct, protože jsem se tomu nějakou dobu věnoval. Až někdy do roku 73, 74 nejsou schopni v podstatě
zakrýt nebo nahradit ty strašlivé propady, které byly, které teda následovaly po čistkách v roce 69. Čiže kdy... takto, ještě o krok dozadu, že v 68. se Eštebáci postavili jako keby na stranu toho obrodného procesu. Ne, jako v každé organizaci se rozdělili, ti chytřejší se postavili na stranu obrodného procesu, ty blbější se postavili na stranu Rusů. Ale otázka samozřejmě, kdo byl blbější, protože ty blbější přežili a ty chytrý vylítali. A tam vlastně vznikl pokus tu státní bezpečnost předělat na naprosto standardní tajnou službu, dokonce byl pokus vyvést rozvědku z ministerstva vnitra, byl pokus ji nějakým způsobem zákonně ukotvit, protože ona co byla... Co se stalo s tými chytřejšími, kteří se dostali, postavili na tu stranu, jako na tu stranu? Většinou jste mohli vidět, jak kopou silnice. Potom tak od roku 72, 73, oni je velmi hlídali, na ty rozvědce to byl především Čech Čada, ale v celé STB to byl Stanislav Padrůněk, bývalý šéf toho, jak se jmenoval ten studijního ústavu ministerstva vnitra, což byla taková elitní složka, která se zabývala válkou a činností po válce. A to byl asi nejlepší mozek, jakého vůbec v 60. letech měli. A teď oni se dostali do situace, kdy například v roce 72... Ještě raz, ten 68. rok, to je nějaký klíčový moment v té historii, v dějinách ještě, že to je prostě jako rozpad struktury? Definitivní zlomení páteře státní bezpečnosti, kterou se jí už nikdy nepodařilo zacelit. Tam končí, především co se týká zahraniční rozvědky, tak tam končí až na jeden výjimečný případ, což jsou ty rudí kovbojové, a to ještě byli lidi, kteří se sami nabídli v Německu, to jsou ty seržanti, kteří dostali pak do životí a spoustu let, nezaznamenala naše zahraniční rozvědka od roku 69 jediný významný případ, jaksi v zahraničí, jediný úspěch. A v současné době máme zmapováno minimálně 5 případů, kdy dokonce, když vezmu kontrarozvědku, až 7 případů, kdy příslušníci státní bezpečnosti pracovali jako krtci pro cizí zpravodajské služby, především tedy pro německou, britskou a americkou rozvědku. Zástupce rezidenta v Londýně, který tam působil od roku 72, byl agent britské služby. Bezpečák v Londýně byl agent britské služby. Zástupce rezidenta ve Washingtonu byl americký agent, který mu se podařilo utíct. Zástupce náčelníka protibritského odboru, který zemřel, Jiří Kroča, který zemřel v roce 77 a manželka našla nějaké poznámky doma, donesla to do práce a oni s hruzou zjistili, že to je britský agent. Zástupce náčelníka oblastního odboru v Českých Budějovicích, který pracoval ve vojenské rozvědce a potom přešel do centrály, Josef Něvkovský, byl americký agent. Ta situace byla tak jako fantastická pro ty západní služby. Ta STB proti němu neměla nejmenší šanci, že ve chvíli, kdy aktivují svého krtka Františka Doskočila v roce 77, právě protože Josef Něvkovský vyhořel a dostal 15 let, tak on říká, kam má jít, co má dělat, protože je zaměstnanec ministerstva vnitra. A řídící důstojník v CIA mu říká, my na vnitru nikoho nepotřebujeme, tam máme lidi spoustu, běžte dělat kariéru do UVKSČ, potřebujeme lidi v ústředním výboru a od nich mít informace. Takže vím od člověka, který pracoval v americké vojenské rozvědce, že od roku 86 byli schopni normálně lustrovat značky aut z celého Československa. Čili ten průnik západních služeb do státní bezpečnosti byl absolutní, naprostý a proti těm západním službám neměli šanci, ale oni se o to ani moc nesnažili. Oni potřebovali udržet doma ty lidi, oddělit exil od domácího disentu a o nic jiného už se v podstatě ani nesnažili. Vraťme se teraz k tomu Lorencovi, lebo to je vlastně čas, kdy začíná jeho kariéra, potom 68. On někdy v 70. na začátku 70. rokov on vymyslí ten šifrovací prístroj, vyštuduje tu vojenskou v Brně. No dobré, prostě zjaví se tam nějaký jako príčetný člověk, hej? Aloisík přichází a všimnu si ho, čiže tam někde začíná jeho kariéra. Je to možné dané právě tým, že prostě akože, že ta služba je tak, akože ta dynamika, intelektuální dynamika té služby je tak nízká, že prostě hociaký, jako keby, že jednooký mezi slepými? Ano, například zástupce rezidenta v roce 73 v Londýně si nedokázal přečíst ani noviny, protože neuměl anglicky. Jo, čili v roce 80 na protibritském odboru pracovalo 50 lidí a jeden jediný člověk uměl anglicky.
To byl Václav Valis, kterého vyhodili z rezidentury v Londýně, protože si sebou vzal slovník a v něm bylo razítko ministerstva vnitra, který si vzal na masáru. Tohle je prosím úroveň Československé spravedlnické služby po roce 69. Ono to vlastně jako je odpověď na tu tvoju otázku, vzhledem na ten vývoj té štátnej bezpečnosti, keď vlastně jako z úvodu do něj nastupovali jako alebo ako, rovnako ako do strany spústu mladých, ako odhodlaných kádrov, ktorí proste verili niečomu a zároveň mali nejaké vzdelanie. A potom v 68. sa to vlastne zlomilo v mnohých prípadoch a tá kádrová ako úroveň bola taká, aká bola, preto vlastne ako mnohí proste aj tie postupy, ako ich opisoval pán Lehký v súvislosti so Srholcom proste, kde sa nedá niečo ako dosiahnuť inteligentnejšou formou, tak sa radšej použije násilie. Od tohto snímku sa môžeme dostať tej železnej opone takýmto spôsobom. Ludvík Hlavačka spolu s Alojzom Grebeníčkom boli zodpovední ešte ako príslušníci štátnej bezpečnosti za mučenie ľudí elektrickým prúdom. Zvlášť Ludvík Hlavačka mal takéto chuťky a vynálezcovské schopnosti. Ten prípad už aj vtedy bol veľmi obskúrny, pretože bol mimoriadne brutálny aj na pomery štátnej bezpečnosti. Ja si môžu, omlouvám sa, že skáču do řeči, jeho synovec je šéfem spravodajskej techniky Polície Českej republiky. No. Pardon. Takže toto mučenie sa tam v tom Uherskom Hradišti skončilo, títo ľudia samozrejme neboli potrestaní. Čo viac, Ludvík... Čo robili také brutálne? Pri vypočúvaní väzňov používali elektrický prúd. Mučili ich. Ten elektrický prúd bol tým spôsobom, že mu dali na nohy topánky, do ktorých zaviedli drôty. Elektrický prúd. Uh-huh. A teraz ho vypočúvali, keď odmietal alebo čo, tak ľudia, ktorí to prežili, že obrovské bolesti, ten človek sa zvíjal bolesťou, potom to vypli a zas robili to naprosto nelegálne aj pred vtedajšou justíciou, ale bol to veľmi brutálny spôsob. Môžu říct, že to probíhalo tak, že oni tam zavedli fázy a nechali holej drát a tím jezdili po ústředním topení, tím vlastně vyvolávali to, že ten člověk, a podle teda svědectví, co jsem zrovna nedávno četl v inspekci, co vyšetřovali v 60. letech, tak ty lidé, i když třeba seděli nebo leželi, tak ty křeče v nohách, protože to nešlo přes srdce, že to nemohlo zabít, byly takové, že lítali nebo skákali metr do výšky. Takže, ale v konečném důsledku tam byla určitá inspekcia, která tyto praktiky zatrhla. Nie ich odsudila, ale zatrhla ich. Na týchto obrázkoch vidieť tú hraničnú infraštruktúru, tá vysoké pozorovacie veže, protitankové zátarasy, ktoré mali zabezpečovať ochranu pred prerazením nejakými ťažkými nákladnými vozidlami alebo nejakými upravenými, opancierovanými vozidlami, ktoré si vyrábali ľudia, ktorí sa pokúšali preraziť železnú oponu. Tento záber je v podstate z miesta, kde zahynula jedna z posledných obetí železnej opony. Kevin Štecker, myslím, sa volal, to bol mladý občan NDR. V októbri 89. Takto vyzeral Devín z násútoku riek Morava a Devín. Z hradu Devín, keď ste sa do roku 89 pozreli. Morava a Dunaj. Áno, tak toto vyzeralo. Tam to je pohľad z hliadkeho člnu. Čiže týmito obrázkami som vám chcel ukázať, že ako asi vyzerali tie opatrenia, tá technická infraštruktúra hraníc, ktorá bola samozrejme doplnená veľmi spoľahlivými príslušníkmi pohraničnej stráže, jednak profesionálmi a jednak vojakmi základnej služby, ktorí boli prideľovaní k pohraničnej stráži, ktorí zabezpečovali personálne ľudský vlastne
stráženie tejto hranice, ktorí boli na to veľmi dobre vycvičení. Pán Lehký, čo bolo s niektorými z tých ľudí? Vy tu máte, toto je kto tento človek? Áno, toto je rok, to je pán udalosť, Tauc, rok 86. Mladý Nemec, ktorý sa, východný Nemec, pokusil sa Petržálke, Bratislava, prejsť cez hranicu, dostal sa za tie dráty, oni dostali signál, že teda tam niekto je, a bol 20 metrov od rakúskej hranice už, keď ho dostihla smečka psov a roztrhali ho. Tak to vyzeral, tam sú tie fotky zoskalpované, kým ho priviezli do vojenskej nemocnice, zomrel. Bola to jedna zo spôsobov pohraničnej stráže, ktorú oni vyvíjali od roku 70, takzvané pustenie, nielen pes ako stopovací prvok, ale takzvané pustenie psa na voľno, ktoré potom zdokonali tým spôsobom, že tí psiská, teda smečka, bola za týmito drátami v kotci. V prípade, že prišla signál z tej steny, kotec sa otvoril, alebo ho otvoril ten pohraničník a smečka sa vrhla za tým človekom a proste pokiaľ neprišiel ten príslušník alebo tá hliadka, tak proste na toho človeka dorážali. Po tomto prípade drastickom toho Tauca vyletel pohraničnej stráže tu tento spôsob zastavil teda dodatočne. Bolo to nebezpečné, pretože ten pes napríklad ten nevedel, kde je hranica. On mohol prejsť hranicu, napadnúť prvého človeka, Rakúšana alebo Bavoráka. Bola to beštiálna metóda. Oni tam dokonca rozmýšľali nad tým, že nasadia tie útočné plemena, ako sú tie rottweilery, ale tam sa stretli s problémom, že tí psiská by im nevydržali napríklad tú krutú zimu na Šumave. 27. august, nedeľa po obede pod hradom Devín, ten snímok, jak ste tam videli, tam sa dalo prejsť s tým drôtom, sa dalo chodiť. Rok 67 prišli štyria východní Nemci autom, oni si to nejak preštudovali, vyliezli na to auto, zastavili, vyliezli na auto, preskočili, skočili do Moravy. Hranica podľa medzinárodného práva, pokiaľ je vodný tok, je vždy stred. Čiže hranica stred Moravy. Tí chlapci boli už na tej druhej polovici rieky Moravy, kedy ich objavil jeden pohraničník, začal strieľať, tá streľba bola neúčinná, ten druhý, potom, keď počul, že sa niečo deje, bol bližšie, pustil streľbu zo samopalov. Na rakúskom brehu tam bolo asi 15 ľudí. To bola nedeľa po obede, boli tam dve rodiny s deťmi, jeden starý rybár a ešte ktosi. Projektíly vyžďali, hranica, nehranica. Trom Nemcom sa tento útek podaril, že dosiahli ten rakúsky breh a tam sa kryli za takou hráckou. Ten štvrtý, jak už vyliezol na rakúskom brehu hore, to dostal do hlavy, priestrel hlavy a zostal tam ležať. Našťastie ho nenašli, lebo aby ho asi odvliekli späť. Tí pohraničníci sa okrem toho vyzliekli a s nožami preplávali Moravu a behali po rakúskom brehu. Čiže tam prišlo porušenie medzinárodného práva, ohrozenie tých občanov rakúskych. Rakúsky sú to vtedy kvalifikoval ako vraždu, jednu dokonanú, tri nedokonané, lebo tým mali šťastie, že sa to podarilo. Žiadal Československo o vyšetrovanie, Československo odmietlo akúkoľvek vinu. Veliteľ bratislavskej brigády, vtedy podplukovník Ondrej Šedivý, neviem, či ešte žije, alebo už medzi tým zomrel, tú správu, ktorú podpísal, tá bola nepravdivá, že všetko je v poriadku na našej strane a tak ďalej. Tí štyria Nemci, že sa dopustili dvoch alebo troch trestných činov. V podstate tento človek kryl vraždu. Pohraničník bol za to vyznamenaný.
V roku 1995 rakúsky súd sa obrátil na nás, že teda režim sa zmenil, chce to dovyšetrovať. Čiže vražda, jedna dokonaná, tri nedokonané. V roku 1995 dostal z Bratislavy, z generálnej prokuratúry odpoveď, že nedošlo k žiadnemu trestnému činu, naopak, že sa stotožnili s tým komunistickým vyšetrovaním, čo je teda hanba, hanba Slovenskej republiky. My sme to začali šetriť v Prahe, ten strelec bol totiž Moravák žijúci, ten bol nakoniec odsúdený, to sa vlieklo roky, podmienené, aj z toho sa nejak potom vysekal. Veliteľ bratislavskej brigády, ja som ho vypočúval ako svedka, vlastne kryl túto vraždu. Medzi tým v roku, oni ho potom vyhodili, lebo nezvládol bratskú pomoc 68 a na to miesto sa tlačili ďalší dôstojníci. On v roku 90 požiadal o rehabilitáciu, lebo bol vyhodený z pohraničnej stráže. Prosím to, ako keby niekto sa sťažoval spolkovému kancelárovi, že ho vyhodili z SS neprávom. Takže bol rehabilitovaný, povýšený do hodnosti plukovníka. Neviem, či prezident Kováč alebo Šuster ho povýšili do hodnosti generála. On bol kedysi aj partizán, ale u pohraničnej stráže od roku 50 a od 62 už velil tu v Bratislave. A pán prezident Gašparovič mu udelil vyznamenanie, jedno z najvyšších slovenských vyznamenaní, rad generála Rastislava Štefánika. Ja som to vtedy napadol, pán prezident mi odkázal, že som ho urazil, tak som mu odpovedal, že to budem opakovať naživo na kameru aj pred súdom. Prosím, to je taký názorný prípad obete na hraniciach a postoj našej justície až do dnešných dní. No, poďme k veselejším historkám. Vy ste sa nedávno venovali tomu Babišovi, lebo ste museli tam ísť svedčiť v Bratislave. A teraz jasné, no však Babiš hore-dole. Ale ako vy vnímate tú vec, že, ten že tí ľudia sa vlastne vyvinia, že bývalí eštebáci im povedia, že nie, že my sme to tam akože napísali. Ako to vlastne vnímať, že kto... Súd rozhoduje o pravde nejako. Ja teraz sa musím prikloniť na stranu toho svedectva, ktoré tam zaznie explicitne na tom súde. A ten človek, ktorý teraz hovorí, že hovorí pravdu, tak vlastne hovorí, že hovorí pravdu o niečom, čo vtedy klamal. Toto je vlastne taká dosť prekérna situácia. Odhľadnúť do toho, že ten Babiš si to samozrejme akože kúpi hocikedy. Ako sa stávať k tým archívnym, k validite tých archívnych zväzkov, že čo je tá pravda, ako hľadať tú pravdu, keď tí ľudia vlastne sa im nedá veriť? Tak ja som, to nebyl môj první soud, ja už som svedčil v niekoľika podobných kauzách v Českej republice, jenom jednou vietou se vrátim k té pohraniční stráži, aby to nebylo ako depresivní, ono sa tam i socialisticky soutěžilo, a když v 50. letech vypsali soutěž o nejlépe zamaskovanou minu, tak do 14 dnů jim vyletěli do vzduchu tři pohraničníci, tak tu soutěž zase zrušili. Jo. Takže to je taková, když máme mít veselou vsuvku, tak mám dokumenty o soutěži o nejlépe zamaskovanou minu, ta se jim povedla moc. Ale k tomu Babišovi, tam samozřejmě ta problematika té spolupráce je velmi složitá v tom, že žádný, nebo neexistují dva stejné příběhy. Spoustu těch agentů byly oběti, což teda rozhodně není případ pana Babiše. Spoustu těch spolupracovníků vlastně tu spolupráci vnímalo naprosto automaticky, normálně. A to, co je v případě pana Babiše, to, v čem je tedy jádro toho sporu, tak jak já ho vnímám, je, jestli evidence, jestli činnost pana Babiše, tak jak je zachycená v archivních dokumentech, které se podařilo dohledat, odpovídá tomu, aby byl evidován jako agent státní bezpečnosti. Jestli to naplňuje ty znaky, které ty směrnice vyžadují, já tvrdím, že ano, on tvrdí, že ne, pochopitelně. Ale tam je vlastně ta situace, kdy
Příslušníci STB před soudem říkali, že se to všechno vymýšleli, psali jsme tam to, to jako bylo jen takový, jako že jsme se někde sešli a tak. A já tam stojím a říkám, no pokud říkají, že ty zprávy jsou nepravdivé, že ty informace získali jinak, tak vám tady v tuto chvíli říkají, já jako člen ozbrojené složky státní bezpečnosti, člověk, který byl pod přísahou jako příslušník Sboru národní bezpečnosti, jsem dlouhodobě falšoval úřední listiny, ohrožoval utajované skutečnosti, rozkrádal zpravodajské fondy, podváděl jsem své podřízené a teď mi věřte, říkám vám pravdu. Soudy nechtějí, nebo teda soudci jak v Čechách, tak paní soudkyně se s tím také nestotožnila. Já jsem tam přímo řekl, že podle mého názoru jako svědka je jejich hodnota, jejich svědectví velmi snížená tím, že sami před soudem přiznávají, že se dlouhodobě opakovaně dopouštěli závažné trestné činnosti, která je dnes bohužel promlčená. A já jsem tvrdil to, nebo moje svědectví bylo založeno na tom, že se teda podařilo dohledat agenturní zprávu, kterou podal agent Bureš, registrační číslo nějaké, a ta agenturní zpráva říká, že dva pracovníci rakouské firmy podplácejí lidi z Motokovu a prostě dávají jim, koupili 20 videomagnetofonů, které jim dali. Ten obhájce Babišův řekl, že tu informaci ten STBák měl od ředitele Tuzexu, který samozřejmě umřel, a aby toho Babiše kryl, takže to napsal na něj. Což je taková komická věc, protože to i ta soudkyně a nakonec i ty lidi v sálu se docela zasmáli, že jsem říkal, ano, já to nemohu vyloučit, já jsem u toho nebyl, mohl ten příslušník státní bezpečnosti to napsat, krýt toho Babiše a získat tu zprávu jinde, ale v tom případě kryl toho Babiše akorát sám před sebou. A teď ona mě kouká, nevěděla, co chci říct, a já jsem říkal, no podívejte se, na tom agenturním záznamu je jenom registrační číslo a krycí jméno. A jenom ten příslušník státní bezpečnosti, který Andreje Babiše řídil, věděl, že pod tímhle kódem a krycím jménem se skrývá Andrej Babiš. Takže uznávám tady, že pan doktor má pravdu, že kryl toho Andreje Babiše, ale kryl ho pouze sám před sebou. Tak to i oni uznali, že je prostě blbost. Ale v podstatě celý ten spor je v tom, že Babiš teda nepřipouští, že chodil do konspiračního bytu. To je vlastně jediná věc, kdy on si jako myslí, že by mu to přitížilo. Ale on říká, ano, já jsem se s nima scházel, dával jsem jim informace, oni za mnou chodili do kanceláře, ten styk byl dlouhodobý, opakovaný, pravidelný. Podle směrnic státní bezpečnosti tohleto je spolupráce a pokud se člověk nechává úkolovat, schází se s nimi pravidelně, předává jim zprávy, tak je to kategorie tajného spolupracovníka. A celý ten spor je v tom, jestli tedy ta míra, nebo ta váha té spolupráce, toho kontaktu byla taková, aby opravňovala tu evidenci v kategorii agent, anebo jestli ne. A to je to, na čem vlastně ta soudkyně postavila to, že tedy ta váha té spolupráce nebyla na této úrovni. Já jsem přesvědčen, že byla. Môžem ťa ešte doplniť, že tam je ešte jeden rozmer, ktorý ale nesúvisí úplne s príbehom Babiša, ale sú to zase súdne spory, kde ešte báci svedčia v tom duchu, že si teda všetko vymysleli a tak podobne. A že teda bola tam taká ľubovôľa, že im to proste ten systém umožňoval toto robiť. Tam je ešte jeden nápad, ktorý ale možno, že to spochybní ľubo, lebo predsa má právne vzdelanie. A to je to, že vlastne trošku problém tých súdov je, že odmietajú, dajme tomu, ako pripustiť svedectvo ľudí, kde by sa im vlastne dalo dokázať tým eštebákom, že dokumenty, o ktorých tvrdia, že si vymysleli, sú pravdivé, v prípade, že by sa podarilo predvolať svedka, ktorého sa tie dokumenty vlastne týkajú. Keby ten človek tvrdil, že teda ako veď tie dokumenty sú pravda, tak potom ťažko ten eštebák môže tvrdiť, že si to vymyslel, keďže ten človek je reálny. On bohužiaľ ako realita slovenských a českých súdov je taká, že sudcovia túto prax nechcú pripustiť, respektíve odmietajú svedectvá ľudí, ktorí by toto dokázali. No dobré, ale keď máme tých zhruba 10, sme ich napočítali, tých ľudí, ktorí boli ochotní o tých veciach hovoriť úprimne a nemlžiť, tak koľko by sa našlo takých na tých súdoch, ktorí by dosvedčovali tú pravdivosť týchto? No, tých môže byť neomezené množství, pretože
To je právě to, na čem já jsem postavil tu, to, proč si myslím, že ten Andrej Babiš prostě spolupracoval, protože ta informace, kterou ten agent Bureš měl předat a která se zachovala tady v tom objektovém svazku Omnipolu, tak ta se ukázala jako pravdivá. Oni na základě té informace založili spis, prověřili to a zjistili, že opravdu tyhle lidi uplácejí. Takže ten Stebák si nemohl vymyslet pravdivou informaci, protože chtěl Babiše podržet, tak řekl, že mu to řekl ředitel Tuzexu, který už zemřel. Že? Ale to jsou lidé, kteří, proti kterým, jak si ty agenti svědčili, či kdyby oni byli v postavení svědků a potvrdili to, co je zapsáno v těch dokumentech, tak samozřejmě takové svědectví má úplně jinou váhu, než když je to teda dokument, který jenom visí ve vzduchu a vy neověříte tu pravdu. Tohle jsme navrhovali na UDV už v polovině 90. let, ministerstvo vnitra se o to nikdy ani nepokusilo a ono je to taky tím, že vlastně ono to všem vyhovuje. Jako estébáci pochybní tu svoji zkušenost, agent je očištěný a vlastně všichni jsou spokojení. Nikomu to jako nevadí. No a dokonce, pardon, to je poslední věta, dokonce jsme se v naší krásné zemi dostali už tak daleko, že šéfka pražského hnutí ANO Radmila Kleslová, která v hodnosti poručíka byla připravována jako nelegální rozvědčice, to znamená, že měla vyfasovaný samopal, pistoli, průkaz, byla příslušnicí státní bezpečnosti, tak se soudí o to, že tam byla evidována neoprávněně. Takže my už se dostáváme do absurdity, že už i příslušnici státní bezpečnosti, kdy proces přijetí do nelegální rozvědky trval konkrétně v jejím případě 2 roky, tak se soudí o tom, že to nevěděli. Tak já jsem v takovém textu napsal, aby si všichni čtenáři laskavě šli zkontrolovat kabát, jestli jim tam omylem někdo nehodil průkazku policie nebo BIS. Ale to je realita, co se opravdu v České republice děje. Hovoríte, že každý príbeh je jako špecifický a tí, niektorí tí agenti boli naozaj, že chceli byť, niektorí boli fakt, že svine, niektorí ľudia vlastne za to boli k tomu dotlačení, vydieraní a tak ďalej. Čiže a my sme dnes v situácii, že máme zhruba tých akože 5 príbehov ľudí, ktorí to čestne rozkryli a povedali tú pravdu, nemlžili. Máme tu ako desiatky tisíc ľudí, ktorí to neurobili. Že kam sme sa vlastne za 25 rokov v tejto veci, v rozlišovaní v rámci tejto debaty posunuli? Otázka číslo 1. No, hovorte. Ja si myslím, že práve to je to nejdůležitější, co by mělo přinést to otevření archivu, ke kterému v České republice došlo před 10 lety, je právě ta možnost a schopnost lidí, kteří se tím zabývají, ty jednotlivé příběhy od sebe odlišit. Já když bych udělal odhad, možná se mnou kolegové nebudou souhlasit, ale můj odhad je, že tak 10% agentů byli opravdu ty svině, který to dělali jako radostně, dlouhodobě, jezdili s těma estébákama na dovolený a měnili si manželky a podobné věci. Ale myslím si, že o moc víc jich možná nebylo. Největší část jsou prostě zbabělci nebo vydíraní lidi, ale i lidi, kteří třeba tam dochází k tomu, že ten člověk je třeba tvrdě přitlačený, podepíše spolupráci a pak čeká 2-3 měsíce, že se to někde provalí, třeba v tom disentru, že se to někdo doví. A najednou po 2-3 měsících zjistí, že se to vlastně nikdo nedoví a padá taková ta poslední bariéra, že teda bude mít ostudu ještě u těch svých kamarádů. Ale opravdu já jsem zažil, včera to bylo 27 let, kdy jsem byl poprvé zatčen státní bezpečností a ten výslech trval 13 hodin. Byl opravdu, nemlátili mě teda, byl opravdu velmi tvrdý, skončil v 2:30 ráno. A docela dobře si dovedu představit, že kdyby mi tam tu spolupráci dali podepsat, tak bych jim ji podepsal, ale já jsem druhý den ráno běžel za tím člověkem, u kterého mě sebrali, všechno jsem jim to řekl a všechno jsem se snažil převyprávět to, co jsem na ty státní bezpečnosti řekl, to, co ze mě dostali. Nebylo toho mnoho, ale i tak to bylo daleko víc, než by mi bylo milé. Ale není problém v tom, že vás v nějaké naprosto kritické situaci donutí tu spolupráci podepsat. Důležité je, že ten člověk měl celou škálu možností, jak se té spolupráci vyhnout. Oni měli zájem o nějaké informace, no tak přestanu do toho zájmového prostředí chodit. Přestanu se s těmi lidmi stýkat. Jako ten samotný akt pro mě není nějak důležitý. Je to samozřejmě selhání, to v každém případě, ale důležitá je ta skutečná činnost. Máme tady
spoustu lidí, kteří žádný závazek nespodepsali a způsobili mnoha neštěstí. Máme tady Opata Sostřionka v Břevnovském klášteře, který podepsal spolupráci a evidován jako agent 3 týdny. Nedovedu si představit, jak jeho udavačství za 3 týdny prospělo státní bezpečnost. No, ale moje otázka teraz je tak jako všeobecnější, že kam jsme se vlastně za těch 25 rokov posunuli vo věci rozlišování těch různých, těch nuans, těch příběhů, ak si... oni vlastně ne, o nich nevíme. Myslím si, že jsme se dostali dost daleko, protože máme, známe strukturu státní bezpečnosti, známe strukturu těch fondů, jsme schopni do značné míry, a to by Martin věděl líp než já, protože to je jeho práce a parketa jeho oddělení, překonat ty skartace, to znamená to, že je zničený spis, vůbec neznamená, že se ten spis z nějaké části nedá rekonstruovat, jsou různé roční plány vyhodnocení, ty agenturní záznamy se psaly v několika kopiích, stačí vám najít jednu kopii a podle rozdělovníku vlastně víte, že byla v jiných spisech. A ještě vlastně ten problém, a to je v Čechách a na Slovensku, že vlastně archivní zákon, o kterým se okrem jiného tyto instituce vlastně riadí, tak hovorí, že vlastně bežný bádatel, co se týká verejnosti, nemá přístup k nespracovanému archivnému materiálu. Čo je ako super, super vec, keď si napríklad vezmete všetky tie inventáre, ktoré sú zverejnené napríklad na webe ABS, čo je vlastne súčasťou toho Českého ústavu pamäti národa, tak zistíte, že viac ako polovica vecí je nespracovaná. Čiže vlastne bežný bádateľ, keď prídete do bádateľne a požadujete niečo z tejto oblasti proste, alebo z týchto materiálov, tak archivár vám môže odpovedať, že vlastne vám to podľa zákona nesprístupní. A tým pádom je vlastně velká část toho archivu pre verejnosť zavretá. Možnost velmi snadné a velmi rozsáhlé své vole. Ty archivy fungovaly za komunistů tak, a až vlastně do toho roku 2004, že vy jste přišel do archivu, nedali vám žádné pomůcky, nic nebylo, to, co je dnes na webu, z toho nic neexistovalo. A řekl jste, já chci dělat církve, chci dělat katolickou církev 60. leta v Českých Budějovicích, persekuci. A přineste čokoládu, a oni vám dali takovouhle hromádku. Když jste přines bombonieru, tak takovouhle. A když jste přines bombonieru s čokoládou, tak takovouhle. Ale nikdy jste neměli nejmenší šanci zjistit, kolik vám toho dali a z čeho to vyhledali. Ta situace se teď obrátila v tom, že pokud ty evidenční pomůcky se dostanou na web, tak vy přijdete do archivu a řeknete, prosím vás, já chci A8/2 inventární jednotka 1136, já chci 460-562 ministerstvo vnitra, takhle jim to nadiktujete a z těch archivářů, kteří předtím byli jaksi pány nad tím, co vám zpřístupní, uděláte prodavačku v lékárně, která dřív taky byla takový poloviční doktor a dneska prodává krabičky. Takže to je to, proč je tak obrovský odpor u těch archivářů proti té digitalizaci, proti tomu otevření, proti tomu, aby si na internetu ten badatel sám vyhledal, co v tom archivu bude chtít, protože to je jediná možnost, tak můžete mít kontrolu, jestli vám dali všechno to, co chcete. To, že ty inventární pomůcky máte k dispozici. Státní bezpečnost byla tajná služba, jako každá jiná, byť totalitního státu, gestapo byla taky služba totalitního státu, prostě tam fungovaly velmi přesné předpisy a já vždycky na to říkám, dobře, kolik je teda v dnešní bezpečnostní informační službě sfalšovaných spisů, kolik je v policii sfalšovaných spisů, on to nedává žádnou logiku, navíc jsou známý případy příslušníků STB, kteří byli odsouzeni za daleko méně, než je falšování spisů, jo, třeba jenom rozkradení peněz, což se samozřejmě děje v každé službě, v každé policii. Před rokem a čtvrt se nám za budovou ministerstva vnitra zastřelil šéf odboru, který prostě byl gambler, rozkrat asi 100 tisíc ze zpravodajských fondů, no tak přišla kontrola, zjistila to, tak si ho zavolali na vnitra a on si ustřelil palici. To prostě se stává v každé době, v každé službě a proto ta služba má velmi, jaksi, tvrdé mechanismy na kontrolu. Ale de facto ta situace těch ústavů je čiastočne obdobná vlastne všade tam, kde boli, a s výnimkou teda Polska, kde sa ako tak darí, ale tiež sú pod určitým tlakom a možno Gaukovho úradu, ale ktorý funguje na úplne iných princípoch, ako fungujú tie ústavy, ako ich vy poznáte zo Slovenska a z Českej republiky, dajme tomu, tie vlastne nesprístupňujú žiadne materiály a fungujú úplne inom režime. V Maďarsku to rozložili úplne, v Slovensku to zastavili, to vlastne zrušili rozhodnutím vlády a
Rumunsko a Bulharsko, kde to začalo, tak sa to skoro... V Bulharsku to vede bývalý príslušník tajné policie, což je ideálne, protože o tom ví nejvíc. Takže tá situácia je vlastne taká, ako ju popisuje Radek, skoro všade, kde tie ústavy existujú. Na Slovensku dnes bola správa v SME, že teda ich vyhodia na ulicu, našich UPN, nemajú kam ísť, nikto ich nechce. A tiež je to taká dobrá sranda, ale tu by som skončil a ak máte nejaké otázky na našich milých hostí, tak sa spýtajte vy teraz. Ja by som to iba doplnil, čo ja mám informáciu, tak by to malo byť tak, sa niekto zo Smeru vyjadril asi v tom duchu, že totiž sa chystá novela zákona UPN, kto vie, čo prinesie, ale má byť spojená práve s tým, že sa UPN dá nejaká budova k dispozícii, aby to nebolo úplne negatívne. Takže ďakujem pekne vám, aj vám, že ste to vydržali. Na budúce, dovidenia.